Vážení přítomní, vážení hosté, říká se, že nejen chlebem je živ člověk, ale taky i věcmi krásnými a kulturou a hudbou a tím, co povznáší ducha. A tak jsem rád, že můžu zde přivítat smyčcové kvarteto Corvus Quartet a předám jim hned slovo. Ten ansábl, který vidíte před sebou, nese název Corvus Quartet. A vznikl na půdě komorní filharmonie Pardubice. První veřejná produkce proběhla 4. října kolem roku 2004. Čili tohoto roku slavíme takové malé jubileum. Uslyšíte, jak my říkáme, pel mel. Ovšem ten formát toho našeho komorního ansámblu spíše participuje na hudbě mnohem modernější. Převážně hudbě 20. století, na hudbě beatové, tedy rockové hudbě, také na heavy metalu, popu, hudbě filmové. Něco málo z každého toho, co jsem teď vyjmenoval, dnes také uslyšíte. Thank you.